V minulém videu jsem řekl takovou šokující myšlenku. A tuhle tu myšlenku si dneska rozebereme. Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Už to je asi třetí pokus, co to natáčím. Má to být dneska totiž takový jakoby filozofštější video a já pořádně nevím, jak to pojmout, aby to bylo asi jako chytlavý. Ale to jedno, tak uvidíme. Chci to natočit. Tak jdem na to. Já jsem v minulém videu totiž řekl takovou tu šokující myšlenku, jak jsem zmínil, o tom, že vlastně, tady na tomhle místě jsem to říkal, tak to snad je dobrý znamení, no. Že kněží, teda že vědci, jsou to sami jako kněží, že věda rovná se jako církev a tak. A hned jsem byl prostě hejtovaný, že co to je za blábol, viď Máro, že prostě vědci mají důkazy pro ty své věci a mají prostě ověřitelné experimenty, mají tu svoji metodu a že náboženství má jenom pohádku a knížku a tak. Tak jsme to tam nějak rozebrali a ještě na jeden komentář jsem odpovídal. Ale se by to chtělo nějak z toho udělat takový hezký videjko. Já vycházím totiž, tuto myšlenku já už mám v hlavě dlouho a vycházím z knížky od Stanislava Komárka Příroda a kultura. Stanislav Komárek je takový známější, asi nevím, jestli ho znáte, takový jako biolog, etolog, filozof z ranku takových těch myslitelů, jako je Cílek a Neubauer a tak. Já je mám spojený tak nějak spolu. A ta příroda a kultura jsou takový jakoby eseje a právě takový hodně etologický, čili pozorovací, o vztazích mezi tou přírodou a kulturou, mezi tím přírodním a lidským a hledání paralel mezi těma dle věcma a tohle knížka mě strašně úplně převrátila, dá se říct, plně myšlení. Dá se, jo. No, převrátila. Už jsem ho asi měl převrácený, protože typicky v té knížce se dočtete to, co už stejně v hlavě máte. No a tam je právě tahle myšlenka o těchhletěch, o té vědě, jakožto nějaký religiózní prostě struktuře a tak. Takže na to se trochu podíváme. Ty vole. No, tak jeď, no. Necháš asi. Já začnu nějakýma pojmama a pak si to rozebereme nějak do hloubky, jo. První pojem je mýtus. Já už jsem i v nějakém videu řekl, že něco je nějaký mýtus, ale tím to chci říct, to, jak já to myslím, jak se to oficiálně asi myslí. A určitě si to tak myslete taky, protože to je mnohem hezčí jakoby význam. Jo, protože mýtus se obvykle, nebo asi tak nějak takový to negativní pojetí je, že mýtus je nějaká báchorka, nějaká vyprávěnka, která prostě je zmyšlená, je to prostě nějaký, že něco je mýtus, jakože to je lež, že to je pohádka vlastně. Ale ona to jakoby pohádka je. Ale úplně v jiném významu, právě že ten mýtus, takový ten správný, to je velké vyprávění, to je prostě příběh o světě, který celá společnost nějakým způsobem si vypráví a nějak ho uznává a tím si vykládá ten svůj původ a to, proč ten svět je takový, jaký je. Jo. Takovýhle mýty byly už u nějakých domorodců, ale i prostě, že jo, jsou antický mýty, jako příběhy o bozích a tak, a je nějaký křesťanský mýtus o stvoření za 7 dní a tak. Je to prostě vyprávění, jo, není to, jak to reálně se stalo, protože to není prostě historická studie, že jo. Takže Máro, to, že jakoby svět vznikl za 7 dní, samozřejmě není pravda a žádný křesťan si to nemyslí, nebo možná kreacionisti si to myslí v Americe, ale u nás to nefrčí moc. Ale to je prostě příběh, který má rád nějaký význam jakoby těm lidem a lidstvu a proč jsme tady. I celý svět asi, no. Protože, že jo, teďka díky vědeckému mýtu, protože i vědci nám předkládají nějaký mýtus, tak je ten vesmír a tak jako nezměrný, že my si musíme najít nějaký jako význam náš v něm a tak. No. Ale i ten vědecký mýtus je nějakým způsobem daný, protože velký třesk, evoluce, to jsou vlastně teoretický takový koncepty, které se jakoby, no, dokazujou se spíš jako ne úplně přímo, že jo. A nebo tak jakoby abstraktně, že si reálný člověk na to nešáhne. Jo. A typický pro ten mýtus je, že je v něm tenhle ten proces toho vyprávění, že se musí ten mýtus, nebo ne, musí, on se sám furt jako vypráví, lidi si ho předávají, dřív se to muselo ústně předávat, protože nebyly televize a tak, knížky, ale postupně se to zapisovalo a teďka máme na to média a tak a prostě si ho furt takhle vyprávíme a furt se v něm utvrzujeme a tím vlastně popíráme nebo bojujeme proti nějaký existenciální prostě úzkosti, která by nás dneska postihla, jakmile bychom tenhle velký příběh prostě neměli, jakmile bychom ten smysl prostě neměli. Další věc, co chci říct, je nauka. O tom píše právě už ten Komárek. A nauka ta je tomu podobná a tam je dobrý, že nauka je taky nějaký systematizovaný vědění jakoby o světě, ale spíš už je nějaká konkrétní.
jo, už specifická. Ten mýtus je takový víc abstraktní a je to spíš ten příběh a nauka je už systematizovaná, že se zapíše i někde a do skript a do učebnice a tak. Ale právě tam je dobrý ten moment, že pro ty nauky bývá typický, že mají, že obsahují nějaký element nějaký spásy člověka, že člověk je, by měl být spasen, jakože prostě nás čeká nějaká světlá budoucnost, nějaký ráj a tak. Což se dá dobře vidět. V křesťanství samozřejmě nějaký ráj a buddhisti mají nějaký vyvanutí, ale tu spásu má i zase i třeba ta věda, jo? Že se spasíme buď technologicky, nebo nějakýma pilulema nesmrtelnosti a tak, jo? Že prostě bude líp, jo? Jak by řekl Andrej. A pak co důležitého, co já vždycky říkám, a to už se tomu blíží hodně, tomu tématu, je paradigma. To, já tohle slovo taky mám už v hlavě, prostě od, už x let od četby tyhle tý knížky, jo, a pak i ve škole se používal, ale já nevím, jak moc to lidi jakoby znají, používají asi ne, tolik. Paradigma je vlastně, to jsou nějaký východiska té nauky, jo, takže nauka je, prostě když ta nauka je právě nějaká ta novověká věda, nebo něco takového, nebo i to křesťanství a tak, tak to paradigma obsahuje veškerý ty východiska té konkrétní nauky, takže paradigma křesťanský, katolický a paradigma třeba vědecký, když si použijeme tyhle dva příklady, o kterých chci mluvit. To paradigma typicky vysvětluje celou plejádu vlastně jevů, který se v tom světě dějou. Ale dobrý je, že každý to paradigma vysvětluje jakoby nějakou jinou skupinu jevů. Jo, takže pro jedno paradigma jsou nějaký jevy úplně přirozeně vysvětlitelný a ty samé jevy jsou pro jiný paradigma prostě nepopsatelný. Dobrý příklad je třeba úděl člověka, jakoby proč se lidem dějou špatné věci, jo. Proč se lidem dějou špatné věci, jo, když si položíte tuhletu otázku, tak třeba hinduisti nebo buddhisti, ty to mají vyřešený úplně elegantně, to musíte uznat, karma, že jo, a převtělování. Takže nám teď se ti dějou špatné věci, protože v minulém životě jsi dělal něco špatného, tak se ti to teďka vrací a měl by se schovat líp, aby v příštím životě se měl líp. To je prostě úplně dobrý takový systém, který když mu věříte, tak funguje prostě krásně a vysvětluje se to, jo, teďka se karma se používá i na YouTube a tak. Jo, že prostě to je dobrý vysvětlení, že se ti něco taky vrací, je to kauzální vysvětlení, což naší západní kultuře taky jako konvenuje, že prostě tu kauzalitu tady my hodně preferujeme na místo synchronici. Takže v buddhisti to mají vyřešený. Pak je třeba křesťanství a tam jakoby proč se dějou ty špatné věci je už takový krkolomnější, protože se říká, že to je jakoby nějaký boží záměr, který jakoby nemůžeme my moc jako nahlídnout, protože nevíme, jak ten Bůh přímo přemýšlí a proč to tak je, jo. Jen mu musíme jako důvěřovat. No a pak je vědecký paradigma. A tam, když si položíte tuhle otázku, tak tam vlastně úplně ta otázka nesmyslná, vlastně. Jo, tam se to vůbec neřeší tohle, ale přitom to lidi chtějí vědět, jo, ale věda to neřeší a když už, tak to zahrne pod krásný ten vědecký pojem jako náhoda. Že to, že se někomu děje špatná věc, nějaká je prostě náhoda. A maximálně se na to nasadí statistika, která jenom má kvantifikovat náhodu vlastně nějakým způsobem. Jo, takže ty paradigmata prostě typicky vykládají nějakou sadu těchto jevů a někdy duchovnější, někdy ty světštější. A tam to funguje a to paradigma celý je vlastně sebepotvrzující, protože to je tak kompaktní systém a komplexní a provázaný, že tam je vlastně je to pravdivý samo o sobě, celý to paradigma a nedá se vlastně popřít. Jo, obsahuje prostě, je to jediná pravá pravda a když je někdo jako hodně přísný v tom paradigmatu, což typicky jsme, jo, není to tak, že ty lidi mají nějaký paradigma, ale spíš to paradigma jako existuje a má ty svoje lidi, ty svoje posluhovače, dá se říct. No posluhovače, to není tak, že bys to někde se klaněli nějakým paradigmatu, to prostě je jakoby ten myšlenkový model sdílený obrovskou skupinou lidí. Důležitý je, že to paradigma se nedá kritizovat zevnitř, jo, když prostě jste v nějakém to paradigmatu, tak v něm prostě jste. A dost dobře ho nemůžete kritizovat zevnitř, protože když ho začnete zkoumat, to paradigma, tak ono se čím dál tím víc samo potvrzuje. Jo? I ty vědci, když zkoumají tu fyziku, prostě vědci, když byste chtěli rozebrat tu vědu, že ty její jako východiska, že jsou špatně, tak začnete tepat, čím jdete hloub, tak vlastně nacházíte dál a dál to, co to vlastně potvrzuje. Když se začali zkoumat, dejme tomu ty atomy, tak se zjistilo, že tam jsou zase nějaké ještě subatomární struktury. A kvantová fyzika, která vlastně taky funguje a dá se říct, že vysvětluje i nějaký aspekt té newtonovské fyziky, který tam chyběl. Jo? Nebo ve filozofii, když se zkoumá do hloubky, tak se dostanete až k nějaký analytický filozofii, která zkoumá významy slov. A taky to furt jakoby drží pohromadě, nedá se to vlastně zevnitř rozebrat. Jediná možnost je, jak kritizovat nějaký paradigma je z pohledu jiného paradigmatu, prostě zvenku.
Jo, takže proto úplně jednoduše se dá z vědeckého pohledu prostě kritizovat to paradigma křesťanský. Že? Protože je to úplně směšný. Že? Tam jsou prostě, to jsou pohádky, jo? Jak říkal Mára. Ale prostě to křesťanský paradigma se vykládá jiný prostě jevy, než ta věda, jo. Proto, když se to tak ustanovilo, tak dokázala věda a to křesťanství, náboženství existovat vedle sebe, protože si vykolíkovali jakoby ty světy vedle sebe, jo. Že se náboženství bude starat o to duchovno a věda prostě o to fyzično. Tak jo, tak teď jdem na tu vědu, jakožto vlastně sekulární náboženství, jak to říká Komárek, jo. Že prostě věda je, vědci jsou něco jako kněží a věda je něco jako prostě sekulární náboženství, to znamená náboženství bez Boha, že? Asi, myslím, ne? Sekulární. Vlastně ten, kdo tu vědu vyznává tak jako extrémně, to by se dal nazvat nějakým scientistou, tak ten se projeví tak, že prostě úplně absolutně odmítá jakýkoliv jiný samozřejmě zase ty paradigmata, ty a nauky a tak, jo, až tak jako fanaticky. Když to vnímáme normálně, tak samozřejmě ta věda má pro ten reálný život mnohem zásadnější jakoby dopady a změny, než mělo třeba to náboženství a křesťanství, že? To je prostě nepopiratelný a kdokoliv i křesťaní prostě přece samozřejmě musí uznat, že ty vědecké výsledky a ty vědecké práce tak prostě proměnily celou civilizaci. Jo, ale tím chci zase říct to, že já to nemyslím nějak negativně. To je jenom vlastně nějaký popis toho, jak to funguje a může to poskytnout nějaký vhled a určitě to může poskytnout i vhled do toho, o čem jsem mluvil v tom minulém videu. Že prostě ty vědci nejsou nějaký, prostě že vědí všechno. Vždycky tyhle ty zástupci těch nauk a těch ekleziomorfních struktur, jak se k tomu ještě dostaneme, tak působí tak, že vědí všechno, protože samozřejmě obsluhují nějaký paradigma, který obsahuje vysvětlení všeho. Jo. A co nedokáže vysvětlit, tak to nazve náhodou nebo něčím a neřeší to. Jo, že v tom paradigmu to nemá vůbec žádný význam. Tenhle vznik tohohle vědeckého vlastně jakoby ty vědy, takový ty novověký, je zajímavý v tom, že se to odpojilo od toho křesťanství a od té církve, proto tam jsou hodně ty podobné věci. Jo, protože i mnoho těch původních jako vědců byli prostě působili v církvi a tak. A ty vědecké instituce potom přejaly nějaký organizační struktury církevní a tak. A ten rozkol právě vznikl se zrodem té novověké vědy v tom, že předtím vlastně veškerý výklad se nacházel v Bibli, což byla ta jako svatá kniha. A ty věci se o to začaly odklánět a začaly zkoumat přírodu a vlastně začaly zkoumat takovou jakoby knihu života jakoby v té přírodě. Že nechtěli vyčíst ty pravdy z Bible a zkoumáním té Bible a nějakým způsobem jakoby kontemplování nad ní. Ale zkoumají jakoby tu knihu toho života té přírody. A začali podrobovat zkoumáním prostě tu přírodu kolem sebe a vlastně na základě jakoby té zkušenosti přímý, že jo, empirie a tak. A na tomhle vznikla celá ta novověká věda odmítná tak. Nebo odmítná, ten asi nebyl první, no, to já zase takovýhle historik vědy nejsem rozhodně. Tam je zajímavý to, že ta věda teda byla takhle zkušenostní, ale hodně brzo v tom vědeckém zkoumání se dostanete do sféry, kde už ty zkušenosti jakoby nefungujou. Jo, že už tam to musíte nějak vysvětlovat, jo, nebo si nějak prodlužovat ty smysly jako mikroskopem a dalekohledem a tak. Jo, že ta přímá zkušenost velmi rychle mizí, když už si musíte pomoct nějakýma přístrojema. Jo, když se díváte přes dalekohled, tak už to jako úplně přímá zkušenost jakoby není. No. Smyslem i té vědy, i toho křesťanství předtím bylo a toho zkoumání vlastně té knihy života je to zjistit, co je jakoby zatím. Jo, ty pravidla, který prostě ten řád světa v tom hledat a ty důvody zatím a tak. A to samý samozřejmě na to odpovídá křesťanství, ta věda na to odpovídá z jiného pohledu. Jo, v tom jsou fakt srovnatelné. Takže se zkoumá nějaký takovýhle jakoby zásvětí a snaží je snaha to nějak popsat a tak. Jo, třeba věda má, že jo, je periodická tabulka prvků, která je vlastně nějaký takovýhle elementární popis těch jakoby základních prostě prvků, který jakoby konstituují celý vesmír, dá se říct. Ale to tam Komárek trefně připodobňuje, že stejně tak jakoby církve měly třeba takový tabulky andělů a démonů, jako různě hierarchizovaný a měli celou strukturu těch prostě struktur jakoby astrálních, že jo. Takže se to zase podobá v tomhletom smyslu. A stejně tak
ve vědě, stejně jako v křesťanství, fungují nějakým způsobem kacíři a boj proti těm kacířům. Jo, u toho vědeckého, vlastně u té vědecké nauky, tam to je spíš, jsou ty kacíři, já nevím, třeba nějaký mystici, jo, nebo nějaký uživatelé drog, o tom psal Komárek, ale to je takový moc jako extrémní příklad, jo, že mají nějaký mystický vledy a poskytují jiný poznání tímhletím způsobem. Ale i kacíři jsou i třeba vědci, kteří se odklonili od toho přísně vědeckého pohledu, jo, jako třeba ten Fritjof Capra, který prostě začal zkoumat vztahy vědy a východních nauk, že tam jsou nějaký paralely a četl jsem prostě na to kritiku, že prostě je to nesmysl a tak, no. A přitom to je uznávaný kvantový fyzik. Pak, co je tam hodně podobný taky, to jsem zmínil v tom jednom komentáři, že stejně jako v tom křesťanství a v té církvi, tak i v té vědě jsou jakoby takový svatí, prostě odkazování se na nějaký typicky předky, nějaký mrtvý už osoby, jo, že v křesťanství to jsou teda ty svatý jednotlivý, nebo v katolictví hlavně, protestanti nemají žádný svatý. Ale mají taky své legendy jako Lutera, že jo, Husa a tak. Tak to samý mají prostě vědci a ty přímo na tom stavějí, jo, že když citují nějaký prostě vědce před sebou a vycházejí z nich a tak. Takže tam fungují tenhle ten způsob. A stejně tak jsou tam v té vědě i v tom křesťanství jsou nějaký svatý texty. Jakoby někde je ta nauka prostě popsaná. A stejně tak jako křesťanství má prostě Bibli a další výklady, tak to samý mají i ty věci, které mají prostě svoje jakoby ty hlavní knihy a různý skripta a nějaký zásadní knížky, které tu vědu posouvaly někam nějakým způsobem dál. Várek to tam zajímavě rozdělil v té knížce, že pak mluví o takzvaných ekleziomorfních strukturách, ale on to s tím souvisí. Protože to je další rys jakoby spojený mezi tou křesťanství, církví a tou vědou. Jo. Ekleziomorfní struktury, on tomu říká, že to jako jsou církvotvorné struktury. A právě to takhle nazývá nejenom on, kvůli tomu, že hlavní jakoby příklad tohohle je samozřejmě ta katolická církev, která to takhle jakoby vytvořila. Ale ty další, tyhle ty struktury, které mají nějaký nauky, co spravují nějaký paradigma, tak se jim jakoby nápadně podobají. A právě tyhle ty struktury jsou určený k tomu, aby spravovali to paradigma, aby ho nějakým způsobem systematizovali, zapisovali, vyučovali a tak. Typický proto, zase srovnání mezi tím křesťanstvím a vědou, že ty struktury si pěstují nějaký jako tajný jazyk, takový jako pro ty zasvěcený. No, takže v době toho křesťanství to byla latina, než přišli reformátoři, a i doteď jsou jakoby latinský nebo pasáže prostě v liturgiích a tak. A tím se vytváří nějaký takovýto tajemno. A to samý mají i ty vědci, taky buď používají latinu, anebo mají nějaký vědecký žargon, který mu prostě normální člověk jakoby nerozumí vůbec. A nebo rovnice. Jo, teď jsem četl nějaký článek o nějakým ekonomovi českým, který napsal nějaký hustý článek, strašně uznávaný. Ale to je prostě sada jenom rovnic, který si prostě přečtete a vůbec tomu nerozumíte. A rozumějí tomu jen ty zasvěcení. Pro tyhle struktury je typická nějaká jako metoda práce a byrokracie hlavně, jo? Že tam vzniká obrovský silný byrokratický systém, který právě zapisuje tyhle ty znalosti. Jo? A to mělo i to křesťanství, tam do toho moc nevidím, ale pro tu vědu to je taky hodně typický, jo? Že vznikají prostě jsou ty kategorizace těch poznání, jsou ty aristotelovské kategorie a je spousta prostě knihoven a encyklopedií. Ale i možná ta byrokracie je spíš myslená v tom smyslu, jak se organizuje celá ta vědecká obec, jo? Že jsou nějaká hierarchie tam, že prostě abyste se někam dostali, tak musíte splnit něco. Což tam je nějaký typický, že tam funguje nějaký zasvěcování do toho. Zase do té struktury, že to je nějaký delší proces, je to nějaký až skoro rituál. V případě těch vědců, nějaká docentura, to trvá třeba i 20 let, než se k tomu proklepete. A je to přesně nějaký byrokraticky učený postup, co se musí všechno splnit, abyste toho dosáhli. Střih ke mně do práce, já jsem totiž v tom videu zapomněl říct ještě další dvě věci, které jsem k tomu chtěl dodat. Jo. Co se týče těch struktur ekleziomorfních a obecně srovnání křesťanství a vědy, které dvě věci tam jsou ještě takové podobné. Každá ta struktura má totiž definovaná i nějakou metodou své práce. To znamená metodou, jak ověřuje ty svoje pravdy, jak zkoumá a tak. A to bylo totiž i jedna výtka Máry v komentářích a tak, že vlastně vědci mají prostě svoje experimenty a svoje dokazování, které jsou prostě jednoznačné a pravdivé a tak. Jo. Takže to platí. Jo, věda má nějakou svoji metodu práce, prostě experimenty, které jsou opakovatelné, je to založené na nějakých, aspoň ty úvodní experimenty bývaly na té přímo empirii zkušenostech a tak.
Ale třeba ta církev nebo obecně jak, no církev, tak má taky metodu své práce, jak vlastně ona ty svoje pravdy poznává. A není to na základě nějakých experimentů, ale to třeba na základě filozofie, logiky a nějaký takhle dialektiky. Takže vědecky třeba Bůh dokázat nelze, ale filozoficky a logicky už nějaký důkazy na to jsou. Druhá věc, co jsem ještě nezmínil, je, že tyhle ty struktury zase, že jsou definovaný, nebo se u nich projevuje to, že hodně stavějí na odiv jakoby ty svoje svatostánky, jakoby ty svoje stavby až takový sakrální, což samozřejmě zase, když vycházíme z těch církvotvorných struktur jakoby z církve, tak tam samozřejmě jsou to ty kostely a chrámy, ale třeba právě věda produkuje ten stejný druh staveb. Jo. Typický proto jsou třeba muzea, já nevím, nějaký britský muzeum, my to naše národní muzeum, tak to jsou takový prostě monumentální stavby se sochama, s různýma jakoby ozdobama a tak, a působí vlastně podobným stylem a pocitama, jako jsou ty, jako jsou nějaký velký chrámy, jsou tam obří prostory a tak. Ale stejně tak i budovy univerzit, hlavně zase těch starších, tak jsou taky s věžičkama prostě a s ozdobama a mají působit dost podobně jako právě ty kostely. Takže zpátky do auta. Tyhle ty ekleziomorfní struktury jsou typicky jako poskytujou nějaký rodinný prostředí pro ty příslušníky, jo. Taková je to taková nějaká matka instituce, alma mater, že jo, což zaznáme z té akademické sféry. Jo, ale typicky, když se jí člověk teda takhle, jakoby, to je zase typický pro to, není to, jakoby, to není, že to tak musí být, nechceš předtím, že ne. No, chceš, ale počkej. Že to tak být musí, ale takhle se to projevuje. V tom křesťanství to zase byly typicky nějaký mniši v klášteřích a ty kněží, který přímo i si podvážou vlastně svoji další jako potomky, že nemají. Jo, že se dobrovolně k tomu vzdají, protože vlastně tu rodinu jim poskytuje ta matka církev. A to samý se děje těm vědcům, který teda jakoby ty potomky své mají. Ale ne zas tak často ty potomci pak jdou v těch šlépějích, to možná tak v medicíně. Jo, ale ty vědci a akademici prostě jsou pak ty věrný ty svý alma mater. A mají i z toho výhody, jo. To je taky i statisticky jako doložitelný, že vlastně tyhle ty osoby, co se pohybují v těchto těch zase strukturách, tak mají nápadně delší věk a jsou i dlouho hodně intelektuálně bystrý. Jo, já si vzpomenu nějaký starý profesory, nebo co znáte, taky z vysoké školy, prostě nějaký fakt starý profesory už šedivý, který jsou ještě relativně v pohodě a hlavně jsou intelektuálně docela zdatný, jo, když nejsou úplně teda vyřízený, jo, poznal jsem i nějaký už jako marný. No ale když si podíváte na jiný seniory v jejich věku, tak ty jsou rádi, že prostě sedějí u televize nová nebo tak. No a co, tak to tím to asi uzavřu, už jsem na konci poznáme, že tyhle struktury se typicky pěstujou i nějaký jako nepřítele právě, nepřátele a bojují vlastně proti ním. A tím si jakoby zase ustanovují sama sebe. Takže křesťani ty si pěstovali prostě nepřítele v nějakých těch hereticích a čarodějnicích a tak. A věda si zase pěstuje nepřítele v různých těch alternativních vědách a v různých prostě šarlatánech a čínských doktorech a léčitelích a spolek Sisyfos a tak. A tím si zase potvrzuje samo sebe. A to je, ale to je spojený, to je to samý, je i vlastně z toho paradigmatu, který prostě se svým paradigmatem prostě popírá, nejde mezi nima přicházet. Ty nauky taky proti sebe nějak bojujou, nebo žijou jako nějak pospolu, ale mají mezi sebou nevraživost. A tak. Ale tak snad z toho něco je, teď už se mi to podařilo tam, takže dokonce, tak už to tam prdnu. A ještě jednou zmiňuji, pokud vás tohle zajímá, tenhle ten pohled, a neznáte z Komárka, tak si tu knížku Příroda a kultura doporučuju, to jsou fakt jednotlivý eseje, dobře se to čte. A je to i vtipný, on tam má fakt takový vtipný jako srovnání a narážky různý a tak. Jo, třeba tam, jak tam mluví o tom, že ty vědci, že mívají svoje potomky, ale že ty potomci často nejdou v jejich šlépějích a že to zmiňuje napříkladu, že měl nějakého kolegu, který studoval hmyz, prostě, že byl nějaký známý prostě entomolog, nebo jak se říkají, ty hmyzologové. No a ten měl prostě syna, který svůj život zasvětil tím, že prostě syntetizoval prostě insekticidy na vyhubení hmyzu, že jo. Takže tam se to hodně jako rozpojilo a tak, že tam má vlastně jakýhle vtipný momenty. A od toho Komárka jsem i čet pak další věci, ale já už jsem si, když už jsem s YouTubem začínal, tak jsem si říkal, že by bylo super tohle nějak jakoby
taky vyprávět, ale kdo ví, jestli to bude někoho zajímat, jo. Třeba má celou knížku o mužích, jako. Já už jsem se jí trošičku dotknul, no to bylo nedávno. Takže na to tomu by se dalo pověnovat taky. Pokud se vám tyhle moje myšlenky nějakým způsobem líbily nebo dávaly hlavu a patu, tak mi dejte like, ať mám nějakou odezvu. Napište mi komentář, co si k tomu myslíte. Jestli furt s tím máte problém, že se to takhle srovnává, tak já nevím, no, jak vám pomoct. No, ty podobnosti tam jsou a když tak to ještě můžeme rozebrat, asi jsem neřekl všechno. A když to napíšu, tak to napíšu určitě líp, než to řeknu. Jo. To je takový téma na nějakou vysokoškolskou přednášku nebo na nějaký video prostě se scénářem, kde to se pěkně takhle řekne. Ale to já netočím. No. Takže snad aspoň tak to nějakým způsobem fungovalo. A to by bylo všechno. Měl jsem k dispozici takový superový komentář, který bych mohl tady vypíchnout, který nebyl teda u mýho videa, ale u struhovýho videa. Ohledně mé osoby, ale ten člověk pak asi smazal účet nebo něco a zmizelo to. Takže to taky nebude, ale tak něco jsem zmiňoval. Takže příště. Tak se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Minulým videu jsem řekl takovou šokující myšlenku, takže se dneska na ní trochu podíváme důkladněji. V minulém videu jsem řekl takovou šokující myšlenku a na tu se dneska důkladněji podíváme.